Co si představujete pod pojmem spokojené bydlení? Pro mě je to útulný domov, dobrá dostupnost do práce a do různé možnosti trávení volného času. Moje jméno je Nela Kubasová a chtěla bych vám ukázat byt v Ústí nad Orlicí, který přesně toto splňuje. Kuchyňská linka do L nabízí velkou pracovní plochu i dostatek úložných skříněk. Obývací pokoj je díky jižní orientaci krásně sluný a je také příjemně prostorný. Takže sem krásně vejdete i při stolování s rodinou. Tento byt byl laděn designérem do příjemných neutrálních tónů a na časového vzhledu. Příjemná atmosféra tak na vás číhá z každého koutku. Z útulné ložnice je pak vstup na rozměrný balkón s orientací na západ. Pokud by vám nestačila komora v bytě, tak prostorná chodba přímo vybízí k vybudování vestavné skříně. Také dům je ve skvělém stavu. Nedávno prošel celkovou revitalizací s novým zateplením, výtahem a rekonstrukcí balkónu. Ještě jedno místo vám ukážu. Tuhle skvělou kavárničku u Kačenky, kde mají výborný dorty, lahodnou kávu a domácí zmrzku. A je to jenom jeden blok od bytu. A z kavárničky už jsme se přesunuli sem na Andrlův chlum, kam dojdete hezkou procházkou a můžete rozjímat v místních lesích. Jestli tedy hledáte hezké bydlení, tak se mi ozvěte. Podobných bytů v nabídce v Ústí je málo a tenhle byt má opravdu hezkou atmosféru, tak se o ní přijďte přesvědčit.